Březen je již několik let měsícem, který je zasvěcen čtenářům. O této celorepublikové akci na podporu čtení a o její podobě v Lančkronské městské knihovně si František Kusí povídal s ředitelkou organizace Lindou Netušilovou. Jakou má březen měsíc čtenářů tradici v Lančkronské knihovně a jaké jste připravili akce? Lančkronská knihovna se k březnu měsíci čtenářů rozhodně připojí a připojila tak jako většina veřejných knihoven v České republice. Podle našich možností, podle naší velikosti jsme vybrali akce, které si myslíme, že jsou hodné právě pro místní základní školy, materské školky i pro veřejnost. Proto i můj výběr je zaměřen na materské školky. Ty asi vždycky chápali březen jako březen měsíc knihy, ne tolik jako čtenářů. A já jsem s potěšením přijala jejich zájem navštívit dětské oddělení, takže všechny materské školky se tu objeví. Pro čtenáře, nebo spíše říct žáky prvních tříd, máme připravenou besedu se spisovatelem Janem Opatřilem, který pro druháky a třetíáky podnikne a uspořádá takovou zábavnou interaktivní formou seznámení s jeho knížkami. Píše o kapříku Metlíkovi a všude v okolních knihovnách a školách se setkávají s velkým úspěchem v březnu se datem zahájení váže i výstava, která je k vidění v čítárně. Tak o jakou výstavu se jedná, kdo, jí, nebo kdo je jejím autorem a dokdy ji čtenáři můžou si přijít prohlédnout? Současně v čítárně vystavuje paní Kotíková Nástrahová. Je to regionální autorka žijící v Rudolticích u Lančkrouna. A její tvorbu výstavu jsme navzali, nazvali Pohádkovou tvorbou, obrázky, které pohladí na duši. Nejen třetí měsíc v roce je pro knihovny významný, tak jaké akce připomenete ještě čtenářům a návštěvníkům do budoucna? To jsem sama ráda, že to říkáte, protože mně se úplně nelíbí, aby knihovny prezentovaly svoje služby jenom. V březnu anebo třeba v říjnu, kdy je e, takzvaný týden knihoven, což je také velká akce. A jednu akci bych rozhodně chtěla vypíchnout a tím je scénické čtení knížky Kafe a cigárko autorky Marie Doležalové s podtextem historky z hereckého podsvětí. K březnu se ještě váže tradiční soutěž, kterou knihovna organizuje, tak jestli můžete přiblížit, komu je určená, kdo se jí může zúčastnit. Uh -huh. e, ano, v březnu jsme vyhlásili Již čtvrtý ročník literární soutěže, tentokrát pod názvem Zázraky kolem nás. Téma jsme nechali hodně široké, aby se prostě každý mohl zamyslet nad tím, co je vlastně pro něj zázrak a co ho obklopuje. Soutěž je pro čtyři kategorie, pro děti, první pisatele od 9 let až do 19 let. Příspěvky můžou být z prózy i poezie jakéhokoliv rozsahu, poslat ho elektronicky nebo prostě přinést do knihovny, e, mají na to čas do 20. dubna. Já vám děkuji za rozhovor. Já vám také a všechny čtenáři bych chtěla pozvat do Lačkronské knihovny a na akce, které pořádáme. A dovolte mi říct ještě jedno, čteme a je nás opravdu hodně.